Kocam aslında mamin köyü de ne olacak? Deutschland, Deutschland, Reich, Deutschland. Alle meine Jungen, aber es ist Faust. Aber es ist nicht alles echt. Also, die Krass. Deutschland, Heiler. Ja. Promiň, to bylo to dobrý? Jo, to bylo dobrý, bylo to dobrý. Moment, můžu sobotu, nebo? Jo, Luďka. Já ho znám osobně třeba. Počkej, až vydá telefon, on to chce dělat, takže mu to dovolíme, až vydá ten telefon. Já mu na sebe dám kontakt, jistě, ale když to nebude něco takového familiarizního, ale může teda, já bych zkusil, promiňte, už, on už zemřel, ale mohl bych zkusit toho našeho krásného komika. Klasickýho, typickýho. No, uvidíte sami, prosím. Jo, s vámi se poznám. No, uvidíte se, uvidíte tohle. No, mě takhle jsem si objednal řízení, víte? Víte to. No, víte takhle tady u nudle? No, no, víte to, úplně, víte? Ona je taková, víte? Ona je taková kráva, úplně, víte? No. Ona dělá bů, víte? No, jo, vidíte takhle na mě, úplně takhle, dělá bů, víte? Oni říkají, takhle zase, takhle vrtí, o co jsem, no. Když mě se nechce, víte, no. Hezký. Počkej, já jsem se snažil vám přinést úsměv na tvář. No, tak to se ti povedlo. Mám tady přezdívku menší. To se nedivím, ne, určitě ne. Takže můžu ještě toho Vladimíra Menšíka. Určitě. Určitě, máš zapalovač, myslím. Já chci telefon. Nože. Jeho. Víte si, já pocházím z Ivančí, z Brna, jo. A tady Božidarka Turzonovová, my jsme procházeli ty kopce a všechno takhle, jo, na Moravě, jo. A mě to právě dostalo v tom momentě, když, jo, my jsme šli někdy do Jugoslávie a uvidíme, holka, modrooká, se dá vyupat, tak jo. A já říkám, tak holky, víte co, ať něco řešíte, hoďte to na rr. A oni, julky, mitrýky, julky, mitrýky. Tak ha, já říkám, to je správný, když tady tak, jo. Ty vole. Hulka, mitrýka, jo. Já se dávím elektrika, jo. Podívejte si, já vám to řeknu na rovinu. My, když jsme nevěděli, co máme dělat, tak my se šli s dívenkama do stodol. A tam jsme si hráli na gynekologii. To bylo všechno.